Hecht ein Echt und ab zu Prade wirft sich große Elben auf zu Strenz fecht. Já jsem teďka jedu, příští týden jedu do Bavorska, budu se tam zúčastňovat různých televizních pořadů, třeba jako je u nás to s Krampolem, taková ta pičovina, takže tam budu říkat nějaký moudra, musím si vymyslet nějaký příběhy ještě vtipný, abych je tam mohl dát do placu, pak pojedem tur na nějaký po putikách tam, jo, besedy s mládeží, kde budu mluvit o písničce Das Stimmt a Play. V tělocvičnách to budu hrát párkrát na playback a uvidíme, no, bavorský rádiový stanice slíbili, že to bude rotovat prostě několikrát denně, spat to tam všem lidem do hlavy. Je to velký hit a žádá se to nějaký oběti. O čem to vlastně je ten text? Myslím samozřejmě to Das Stimmt jenom. Das Stimmt je taková mantra, která znamená, když si vlastně vezmeš to všeho krásno a jeho působí. Pseudo z vysokých výšin hvězd a vesmíru našeho. Vidím, že víš, o čem mluvíš. Samozřejmě. O čem mluvím. Tak to všeho krásno, když se střetává tady s tím prouděním takového toho smegmatu, dejme tomu takového toho přízemního, přízemna, tak dojde buď to k velkému smrsku, tak, anebo naše video překoná sledovanost Justina Biebera. A to je teda co říct? Tak, dobrý den, pane Hansi, Henke, Tomasi, Vander, Hockere. Halo. Můžete mi říct, co je teďka za rok? Ja, das ist rok. Nicht zdoj, doch nicht einen za zweine, weil sie ist so rok 3478. Ale teď je rok 2012. Ja. Vy přicházíte z budoucnosti? No, nicht acht. Nech daj za weißt, das Grusen ist sticht Deutsche des Nost echt. Jaký máte názor na českou punkrockovou scénu? Ja, das ist Gruppe Fust. Jetzt drei Jahr sich jest Idiots. Jaký máte názor na bavorskou punkrockovou scénu? Das stimmt. Jaký máte názor na bavorské pivo? Das Grute stimmt. Jaký máte názor na bavorské holky? Das Grute scheiße stimmt. A v dolky? Jetzt, das stimmt. A jak to, že odpovídáte na moje česky kladené otázky bavorsky? Hecht Helmut, echt sta kabinete grupe scheiße krátce. Dobře, děkuji vám za rozhovor a tento rozhovor vám přináší kečup na půdě. S panem Vander Hockerem. Schmeichel kabinete grüß.